Sì. Pravých obránců má Jablonec opravdu hodně. Romera, Karavájev a ještě Petr Rys, který v posledních zápase hraje za Českou 21. Teď ale sledujeme Tecla a šance pro Mingazova, který srovnává na 1-1. Tak celkem jednoduchá akce. Po vhazování převzal míč Tecl, který byť byl bráněn Dresslerem, tak odcentroval a Mingazov si našel míč na zadní tyči. Skvělá práce Stanislava Tecla, líbí se mi od začátku zápasu, už si to říkal, že ta pravá strana Jablonce hraje dobře, Romera, Tecl, teďko se...